Já vás zdravím, vítám vás u další série, nový série, je to Lineage 2, Freya. Lineage je free to play, teďka samozřejmě už je novější díl než je Freya, akorát že mě se nelíbí, jak to tam předělali, proto jsem se rozhodl pro Freju, protože ta ještě jakž tak jde. Není to teda oficiální server, mám svůj vlastní server, protože na oficiálním bohužel už si se starší verzí nezahraju a ta nová, jak jsem řekl, se mně nelíbí. Takže máte tady základní rasy jako lidi, elfy, temný elfy, pak tady jsou orkové, trpaslíci a kamaelové. Takže my si vybereme, co my si vybereme? My si vybereme třeba orka. Dáme si mystika. Dáme si chlapa. Tak a teďka hairstyle. Tak ukaž, co máš na hlavě. No, to by šlo. Dečko. Ečko. No tak já myslím, že jsem se rozhodl. Cčko. Barva vlasů, no. To se nás asi tady moc netýká. No tak barva vlasů je jasná. No a obličej ten... Já se omlouvám, já se jenom vypnu zvuky na telefonu. A obličej... Buď mu můžeme nechat tenhle normál, ne, dáme mu třeba tenhle. Tak, výborně. Dáme mu jméno Wolf. Incorrect name, cože? Jednou dáme mu třeba VOV. Tak, dobrý, to už jde. Tohle toho si nevšímejte, to mám jako postavy na zkoušení. Tak. Tady ho máme. Jo jo, tutoriál je nám to jasný, ano. Víme. Máme si promluvit s Ubay Helperem. OK. No, takže zapneme si tohle. A tě zabijí trošku rychleji. Takže nevím, jestli to se to nějak extra urychlí. Jakože asi ne. No, možná by bylo hodný, kdyby se strefil. Víc než hodný. Jo, my už jsme našli Blue Gemstone. Takže New Buy Helper. Tak, ten nám dá takzvaný soulshoty pro začátečníky. Tohle vyhodíme, to už nepotřebujeme, to si nechte. Takže ty soulshoty, když použijete, tak vlastně rychleji zabijte nepřátelé. Ne, že by to byla nějaká rapidní rychlost, ale tak je to znát. Ve starých verzích, jestli to sleduje někdo, kdo si pamatuje, tak tam jste vlastně museli při... Vlastně co rána, to jste museli ty soušoty zmáčknout, teďka už se jenom pravým tlačítkem zapnete a jste bez starosti to jako trefce. Jak to vypadá? Tak. Nejlepší je vlastně tady, kde teď jsme si udělat
asi pátý level. To je tak akorát. Tak. Já vím, že to teda jako chvíli trvá, no ale tak... To se hold nedá nic dělat. Jo, urychlit jako víc to nejde. No tak. Jdeme, šup, onem. Tak, vem si tohle. Děláš kámo, tam nemáš co dělat. No ale člověk si tady nazbírá těch pár korun, ty mu taky pomůžou. Tak. Tady si seber prachy pěkně. Tohle se jmí. Tohle se jmí. Tak teďka se jmí tohle. Teď si pobírej peníze. Tak tohle zabijem. No, měl bych taky sledovat životy, abych tady neumřel, tyjo. Je to začátek, ještě jsme slabí. I když tyhle gremlini jsou sice taky slabí, tak něco málo vydržím. To jako se musí nechat. No, tak dobrý, no, tak si na chvilku sedni. Jináč to nevidím. Aspoň trochu, ať se ti doplnějí životy. No, nevím, no, jestli tady uděláme pátý level, máme teprve třetí. No, uvidíme, uvidíme. Jo, vlastně teďka mu zezelenalo jméno tomu gremlinovi. Takže vlastně jako, když si na nějakýho moba kliknete a je červený. No červený. Asi takhle, když je úplně rudej, tmavě, tak je o dost vyšší level než vy. Když je růžovej, tak už to není až tak hrozný, ale furt je celkem o dost vyšší. Když už je žlutej, tak to se dá v klidu zabíjet. I ty červený se občas dají. No, pak je vlastně bílej. Pak ze zelená takhle. No a pak jako tak fialový. To už začíná být takovej nižší než vy, takže už to začíná, není to ono. No a když pak je už normálně modrej, tak to už ani nemusíte zabíjet, to se vám nevyplatí. Z toho vlastně nic nemáte víceméně. To už je o moc nižší než vy. Nechat bejt, jít pryč. Ještě možná dva dáš, než si budeš muset sednout. Já myslím, že tady ten pátý level uděláme. Bez nějakých problémů. On to chvilku trvá. To se nedá nic dělat. Žádný onlineovky to není hned.
nějak jako Lineage jako taková, co já si pamatuju, co jsem tak vždycky hrál, tak vždycky byla taková trošku zbuglá. Kdybyste... O, tak to jsem po... Dobrý. Kdybyste náhodou slyšeli praskavý zvuky, tak to můžete slyšet, jak praská dřevo v krbovkách. Taky může být slyšet, jak štěkají venku psi. No a kdyby něco začalo mňoukat, tak jsou to kočky. To by snad každému došlo, že to mňoukají kočky. No tak. Už my nemáme nic na léčení. No tak se na ně vyprdneme, nebudeme tady dělat paty. Ale je to lepší. Když je to lepší, tak udělat ten pátý level, super. No co, maximálně. Nic horšího se nemůže stát, než že dneska skončíme tím, že uděláme pátý level. Já se s to nechci nějak zbytečně přetahovat ty videa. No, dobrý. A vůbec teďka tyhle ty začátky, to je takový zdlouhavý o ničem. Co se týče třeba expení potom, to asi budu dělat za kamerou, protože když pak potřebujete třeba do expit level, tak tam strávíte plno času, trvá vám to, musíte zabít a plno oblud a vždycky než to člověk udělá. Samozřejmě teďka máme tyhle ty příšerný pěstní zbraně. Já nevím, jak se tomu nadává training gloves. Jo, fisty. Jsem si nemohl vzpomenout. Tak samozřejmě hned jak to bude možný, tak se jich zbavíme a pořídíme si meče duály normálně. Protože já tohleto zrovna moc nemusím. Respektive jsem to nikdy nepěstoval, tuhle zbraň, protože se mě nikdy nelíbila. Takže vždycky jsem měl normální zbraně. A právě Korkoi, Kustikoi se mě vždycky líbily duály. A dřív, když jsem to hrál, když ještě byla verze C4, tak to jsem to hrál na českým free serveru, který už neexistuje, byl to server Crystal, jestli si to někdo pamatuje, kdo to hrál. No a tam jsem měl na Orkoi právě jedině duály, nic jiného a Mystikoi. No, teď jsme to měli jako jich upojí. Ne, chybí nám 14% a my si tady budeme furt sedat a zvedat se. Protože ty šmejdi ošklivý mrňavý by byli schopní nás, co? By byli schopní nás zabít. Jak vidíte, graficky to jako není nejhorší. Je tady dost raid bossů. Třeba, to si pamatuju, to jsem tenkrát koukal na video a jeden raid boss jako drak Antaras, tak ho zabíjelo kolik, tyjo. Myslím, že tam bylo nějakých kolem 100 lidí a zabíjeli ho asi 4 hodiny. Jo, takže tady ty raid bossové jsou docela tuhý a docela těžko se zabíjet. To znamená, že tady jako nehrozí, že bychom šli zabít raid bosse, jako. Bych musel hrát na něčím serveru, což se mi zrovna nechtělo. Na oficu se mě už vůbec absolutně nechce, protože tady se dřív víceméně muselo
Jsou tady věci, teďka já mám na sobě nougráde, obyčejný. Pak tam jsou vlastně D-gráde, C-gráde, potom je B, A a nejlepší jsou S-gráde. No tak od C-čka ty lepší věci, některý šli vyměnit za krystaly v krámě v jednom městě. Jinak, no dobrý, zvedej se. Jinak jste museli už u C-čka ty některé věci vyrábět, samozřejmě i u D-čka se některý museli vyrábět, ne všechno šlo normálně sehnat, koupit, nebo se to vyměňovalo u obchodníka v katakombách. O, výborně. Tak, teď máme jít do města, takže jak vidíte, lepší je si tady udělat ten pátý level, ono vás to pak pošle. K dalšímu New by Hellproy. A takhle tady běháte a běháte a plníte a zabijíte. Jako všude. Samozřejmě teď běháme pomalu, pak tady jsou lektvary, abyste běhali rychlejc. Hned jak to bude možný, tak samozřejmě nějaký lektvar koupíme a pomůžeme si. Tak šup, utíkej. No a pak je tak jedna možnost, že můžete vylíst ven a místo těch gremlinů tady zabíjet tyhle ty keltýry. Chtěli jsme udělat pátý level. Já se podívám, jak jsme na tom časově. No, časově jsme na tom tak, jak na tom jsme. Tady je quest. Ne, ten si vememe potom. Nebudem si v tom teďka dělat bordel, protože... Protože já teďka si nejsem jistý. Myslím, že máme jít sem. Ano, máme jít sem. Tuším, že si... Ser Libina? Ne? Že by ne? Já si určitě povídám se špatnou osobou. No jo. No jo. To bych nebyl já, abych si nepovídal se špatnou osobou. To znamená, že jsem šel někde špatně. Hehe, někde jsem šel špatně. To je taky dobrý. Jakože jsem ne. Bože. Dobrý, ještě tady budu bloudit. To nevím, jestli je zrovna dobrý. Tady bloudit. Nevadí, tady je New Bike Guide. Určitě jsem měl jít sem. Teď si promluvíme. Určitě něco dostanem. Ty. Co pak. Jo, takže... Moment. Nejlepší je to takhle prokecat vždycky. Člověk to má ve starostí. No. Ty máme, Adeny máme, dostali jsme New Bay Travel tokeny, Scrolly of Escape, Recovery Nougrade, výborně. Takže teďka si můžeme vyzvednout třeba ten quest, co je tam u toho pána. Jakože tuším, že ten quest je zrovna zabíjení těch keltyrů. Jakože tuším, že jsem se mohl taky dost dobře splíst, protože... Ne, všechno si pamatuju z hlavy. Mít Tataru co hestuj a tu bačí Varkes. O, tak tohle je běhací quest. To je běhací quest. To znamená, že já to tady ukončím. Protože to je akorát čas. Sice jsme toho nestihli moc, tady to bude trošku na delší lokte. Navíc dílů, ale to se nic neděje. Takže doufám, že se vám, no, tady víceméně není momentálně, co by se vám tolik mohlo líbit, tak doufám, že
to ve vás aspoň vzbudilo trošku zájmu. A budu se na vás těšit zase v příštím díle, který bude za 14 dní, protože příští týden by měly být Star Wars The Old Republic a pak zase by mělo být Lineage, mělo by se to střídat podle rozvrhu. Samozřejmě rozvrh se mění. Takže se mějte a díky za sledování a zatím ahoj.